za travel servisovaným. Papaya. Papaya. Je to tady hezký, ale nemají nikde volný pokoj zatím, ale určitě něco najdu. Tajci mají nějaký prázdniny, takže je všude plno. Takže... Za tenhle typ ubytování jsme byli ještě vděční. Tak tohle to uvidíme. Tady je nějaký plot. Za tím plotem je asi teda už je Kambodža, no tak uvidíme, jak tady zkusit stavit s náma provedou. Doufám, že nás nějak tady nevykostějí nebo něco takového. Koh Kong, 5:30 večer. Tady sedí Linda v bytě učitele doma. To je... Tady vidíme, už musíme asi jet dohod na loď. Jsme tady skončili v nějakým pakistánským hotelu. Jo, tohle je Sihanoukville Downtown. Prvou třetinu. To budeme podívat na tržiště. Takhle to vypadá na Silvestra v Sihanoukville. To nebude karaoke.
Mao Tse Tung bulvár rovně. Tyčné ulice většinou nejsou vyasfaltovány. My pojedeme zítra na Klen nahoru proti proudu. Na pneu. Tady jedna levnější s pumpičkou. A hned vedle jedna dražší s kompresorem. A vedle benzínovej barel. Asi radši pryč už odsud, no. Tam jsou zřejmě Kambodžané, který ta policie chytila a vrací.